Carolus, ego de baptisio, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Jsme Češi, ale máme německé srdce a na Čechy se vysereme. Vyzýváme obyvatelstvo, aby se postavilo k odporu všemi dostupnými prostředky. Já bych radši k Němcům. Budou větší příděly. Karle, já se bojím. Pojďme odsud pryč. Prodáme hospodářství a půjdem. Tady jsem se narodil a tady taky umřu. Já jsem ti to říkala ještě, že s tím vles. Řekni jim, že s tím odbojem končíš. Lanožte, na mladýho zase přišlo udání. Dostane nás na šibenici. Přidlužím 50 korun za nájem, tak mě chtějí vystěhovat. Pojď domů, tohle není naše věc. To si teda nemyslím. Měl jsem štěstí, že jsem přežil. Teď je na čase dát zase věci do pořádku. Kde jsi šukala s těma náckama? My jsme slušní lidi a ne zločinci. Tohle přece nemůžete! S náma se Němci taky nesrali. Pro samou spravedlnost zůstaneme ve vsi sami. Ty jsi měla pravdu. Leží tam zahrabaný jako dobytek. O soudu rozhodl ten plukovník. Němci, dřeste se! Francis se vrátil!